Společnost Materiálový a metalurgický výzkum vznikla v roce 2008 přejmenováním společnosti Vítkovice výzkum a vývoj, společnost s ručením omezeným, která se stala v roce 2007 dceřinou společností Třineckých železáren. Společnost má statut výzkumné organizace a je vedle Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava jiným pracovištěm schopným provádět komplexní výzkum v oblasti metalurgie a materiálového inženýrství. V současné době 95% podíl náleží Třineckým železárnám a zbylých 10% obchodního podílu vlastní Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava. Do našich laboratoří patří chemická laboratoř, laboratoř únavových a křehkolomových vlastností, kde se právě nacházíme, a laboratoř měření emisí. Z toho názvu už je zřejmé, že se zabýváme zejména experimentální činností a naše pozornost je zaměřena zejména na zkoušení nekonvenčních vlastností, jako je lomová mechanika, únavové vlastnosti a korozní vlastnosti kovových materiálů. Laboratorní válcovací stolice pro výrobu bezešvých trub. Specializujeme se na proces děrování, což je primární část výroby bezešvých trubek, kdy z plného materiálu vzniká dutý polotovar, který se dále potom zpracovává ještě až do hotové trubky. Takže nacházíme se v metalografické laboratoři, kde se zabýváme jednak makrostrukturními a mikrostrukturními rozbory. Makrostrukturní rozbory zahrnují Baumanovy otisky a studium makrostruktury. Takže při stanovení mikrostruktury se zabýváme stanovením obsahu nekovových vměstků v ocelích, kvalitativním hodnocením mikrostruktury včetně fotodokumentace, stanovením velikosti ferritického zrna, případně původního austenitického zrna, dále stanovení podílu strukturních složek v mikrostruktuře, měření mikrotvrdosti pomocí automatického mikrotvrdoměru firmy LECO a dále to je stanovení havárií nebo příčin nejakostní výroby a havárií.